Krásný úterní podvečer všem obchodníkům, obchodnicím a zejména klientům Purple Trading. Zdravím vás u tradičního úterního webináře o aktuálních příležitostích na finančních trzích. Moje jméno je Adam Dulovec a již tradičně tady se mnou jsou kolegové Jarda Tupý a Štěpán Hájek. Já vás zdravím, pánové. Taky zdravíme všechny posluchače. Hezký podvečer. Tak za začátku bych vás poprosil, napište mi prosím někdo do komentáře, jestli je nás dobře slyšet a jestli vidíte na sdílenou obrazovku. Už nám někdo píše, tak snad to vypadá dobře. Tady jsou naše kontaktní údaje. Pokud byste měli nějaké dotazy, neváhejte nám napsat e-mailem na to, co vidíte na obrazovce, případně na info@purpletrading.com. A samozřejmě během dnešního webináře ptejte se na cokoliv tady v okně chat. My se snažíme ty otázky vždy zodpovědět všechny. Já to budu opět po očku sledovat a pokud to bude k tématu, tak se tomu budeme věnovat rovnou. A pokud ne, tak určitě na konci webináře se k tomu vrátíme. Dneska to bude zase o tom, co se dělo na finančních trzích v uplynulých ne týdnu, ale 14 dnech, protože minulý týden jsme měli skoro všichni dovolenou a těm trhům jsme se zase tolik nevěnovali a budeme se to muset snažit všechno dohnat. Pánové, co se dělo na těch trzích? Dívali jste se na to vůbec? Jak to vůbec máte? Možná taková otázka na začátek, když jste na dovolené, sledujete to, snažíte se zůstat v obraze nebo kompletně vypnete a dáváte vlastně tomu mozku trošku oddech, abyste se potom mohli na ty finanční trhy zase soustředit. Jak to máte? Musím přiznat, že to stále sleduji. Tak si se nedá úplně vypnout, takže... Pořád se snaží člověk vlastně být nějakým způsobem v obraze. Ale pokud se podíváme teda na těch posledních 14 dní, kde jsme se slyšeli naposled, tak ten základní scénář je pořád jasný. De facto soupeří mezi sebou stále rostoucí počet nakažených v rámci koronavirové pandemie, kde skutečně ten počet nakažených teda roste dramaticky. V Americe už to třeba přesahuje přes 74 tisíc nakažených denně. A do toho přicházejí velmi dobré výsledky, nebo respektive ty vývoje na indexových trzích jsou poměrně dobré. Nemluvím teda úplně o tom předminulém týdnu, kdy tam byl částečný pokles především v tom technologickém sektoru, ale tam se spíše jednalo možná o nějaké vybírání zisků, protože index Nasdaq skutečně rostl extrémně. Takže tadyhle ten scénář je pořád jaksi jasný a v zásadě to soupeření nebo ta otázka, jestli je to nafouklá bublina nebo jestli ta ekonomika se zlepšuje nebo nezlepšuje, je pořád jaksi na pořadu dne. Já bych tady chtěl říct jednu zajímavou věc, protože poslední dobou se například ten stav ekonomiky nebo ta úroveň vývoje ekonomiky měří podle spotřeby energie, elektrické energie. Měří to dokonce i Česká národní banka, má na to index. Tadyhle ta spotřeba, ta je dostupná okamžitě, že jo, samozřejmě, a je samozřejmě potřeba tam bude uvést nějaké očišťovací procesy a očišťuje se především o vliv počasí. Podobně například německá Bundesbank, ta zveřejňuje také takzvaný index týdenní aktivity, taky očištěný o znečištění a podobně o nákladní dopravu. I americký Fed, ten má zase takzvaný týdenní ekonomický index, kde opět teda měří spotřebu energie, do toho ještě očišťuje to o prodej pohonných hmot a podobně. Ale pokud se podíváme na tadyhle ty indikátory, tak ty nám jasně říkají vlastně, kdy bylo to dno vývoje ekonomiky a podle těchto indikátorů nám v USA ukazuje index na dno koncem dubna, v Německu ten širší index, než máme my, tak ten ukazuje na dno v červnu. A pokud se podíváme například na Čínu, která teda obecně je vlastně o nějaký kvartál napřed, tak tam ten index toho dna čínské ekonomiky ukazuje, že vlastně byl v únoru. Takže dá se odhadovat, že už jsme vlastně jaksi za tím dnem vývoje ekonomiky, že ta ekonomika by se měla vyvíjet pozitivně. Takže to je to, co nám říkají tyto indikátory. V zásadě je samozřejmě možné o tom spekulovat. Jinak ty trhy obecně, pokud se podíváme na ty makrosprávy, tak ta hlavní zpráva, která hýbala
trhy, tak samozřejmě je to výsledková sezóna, kde teda obecně dopadá relativně dobře. Především to byly výsledky bank, které víceméně vykazovaly pozitivní výsledky. Dokonce i z toho technologického sektoru, pokud bychom se měli o něčem zmínit, tak určitě je dobré se zmínit o Amazonu, který v zásadě propadal asi v důsledku toho vybírání zisku asi 8 seancí za sebou, ale v rámci jedné jediné seance připsal téměř 8%, takže de facto umazal ty veškeré předchozí ztráty. A asi zajímavá nebo nejzajímavější věc byla vlastně jednání evropské v rámci ECB, evropských komisařů, kteří jednali o tom obrovském balíčku 750 miliard euro. A respektive ten základní spor byl o to rozdělení, protože tadyhle ta částka se měla rozdělit na takzvané nízkouročené půjčky a na granty. Ty granty by byly vlastně nevratné. A střetávala se tam vlastně jaksi ta šetřivější část Evropy, myslím, že to bylo Rakousko, Dánsko, Švédsko. Tak ty tradiční státy. No a proti tomu samozřejmě byla Itálie a Španělsko, což by byly ty hlavní příjemci tady té podpory. Takže to je překvapení samozřejmě, tady to už jsme zažili už vlastně v historii několikrát, že tady ty státy jaksi vyžadovaly vyšší podporu. No ale nakonec zdá se, že včera vlastně došlo k nějaké té konečné dohodě, kdy teda ta částka 750 miliard byla rozdělena na 360 miliard, což byly ty nízkouročené půjčky, a 390 miliard, což byly granty, takže nakonec i Česká republika z toho vyjde s nějakým pozitivním, myslím, že 1 miliardu euro asi získáme, takže to samozřejmě byla příznivá zpráva pro trhy, takže je to takový určitý, jako bych řekl, podpora toho té situace. Ještě bych se možná zmínil o situaci ve Spojených státech. Protože ještě možná zmíní, kolik dostane Itálie tady z tohohle balíčku. To bohužel nevím, to vám neřeknu. To je nějakých 29%. Hodně velká část tady jde na podporu vlastně jakoby té zelené energie. Myslím, že tam jako to je hodně zajímavý, že tadyhle z toho, takže to myslím, že to bude částečně, nechci říct, vyhozené peníze. Ale cítím tady nějakou ropnou lobby. Ropná lobby, ano. Ještě docela zajímavá ještě situace, která samozřejmě do budoucna ovlivní ten vývoj na trzích je situace ve Spojených státech, protože tam víme, že americký Fed a americká vláda silně podporovala svoje nezaměstnané, že jo, měla vyhlášenou tu podporu $600 na jednotlivce každý týden, plus k tomu ještě potřeba připočítat tu standardní podporu nezaměstnanosti, která dělá něco mezi 370-390 dolary na týden. Takže na základě tadyhle toho vlastně bylo spočteno, že vlastně většina těch nezaměstnaných měla daleko větší příjem než za té předchozí situace. A v zásadě nikomu se nechtělo do práce. To bylo taky výsledkem toho, byl ten dramatický počet nezaměstnaných. No a je otázka, jakým způsobem to bude dál, protože tadyhle ta podpora byla vlastně udělena na 4 měsíce a vlastně tento týden je poslední, že? Kdy vlastně dokonce tady toho měsíce už podpora skončí, takže vlastně americký senát nebo americká vláda kompletně začíná jednat o nějakém další podpoře. Hodně se tam objevuje střet vlastně republikánů a demokratů, kdy demokrati jsou proto, aby ta podpora se protáhla až do roku 2021, a republikáni naopak jsou proti, protože de facto to deformuje ten trh zaměstnanosti, protože lidi, kteří mají samozřejmě vyšší příjem, než když museli pracovat, tak těm se do práce nechce, nepotřebují do té práce. A zřejmě tadyhle ta situace je potřeba dobře určitě sledovat, protože ovlivní volby, které budou v listopadu, a pokud republikáni budou trvat na tom, že tadyhle tu podporu zruší, tak samozřejmě s tou ekonomikou to těžce zahýbá. Trumpovi roste výrazně podpora. Teď už jsem koukal, že to je nějakých 54% ve prospěch Bidena. Kolik bylo předtím? Přes 60? 62, 64? Jako oni ty půly se docela
lišej, no, podle toho. Dokonce i byl nějaký rozhovor s Trumpem, byl to Fox televize, ten jim řekl, že mají nejhorší, nejhorší jakoby průzkumy, který v životě viděl. Že i předtím byly špatný a že teď jsou ještě horší. že se dělá vlastní průzkumy a že podle jeho průzkumu jako vyhrává. No to jsme to tady asi před měsícem vzpomínám, že dokonce tehdy jsme tady publikovali, že Joe Biden měl asi 12% náskok, že jo? Takže jo, bylo jo. Takový jako překvapivý trošku, že se to takhle hlo. Takže to schválně uvidíme. Najdem to. Každopádně, no, co se dělo na těch trzích? Ani v podstatě nic zásadně zajímavého, protože, jak jsi zmínil teďkon ty, tak pokročuje ta výsledková, nebo začala ta výsledková sezona, 80% firm z S&Pčka vlastně skončilo nad očekávání. Oni ty očekávání nebyly zase až tak vysoký, ale co se týká těch technologických akcí, tak ty, který reportovali, tak Netflix dopad tak nějak docela v pohodě by se dalo říct, ten první kvartál byl rekordní, takže ten druhý kvartál v počtu odběratelů nebyl zase tak nevypadal tak famózně. Na druhou stranu ta firma vydala poměrně negativní výhled do budoucna, co se týká vlastně růstu nových odběratelů, ale co se týká toho kontentu, tak ten by neměl být vůbec ovlivněný tou pandemií, takže oni mají natočený dopředu nějaký seriály a tak podobně všechno, takže tohle to oni budou produkovat. No a co se týká vlastně toho posledního vývoje, tak nebo ještě abych se možná vrátil k Adamovu otázce, jestli sleduju ty trhy, když jsem na dovolený. Přiznám se, že jsem to tentokrát vydržel, nesledoval jsem to. Měl jsem otevřenou nějaký pozice, takže jsem to jenom tak jako letně zkontroloval, ale nezasahoval jsem do toho úplně nějak hlupoce. Jinak jako ta fiskální podpora, teď tam ten tandem Amerika, Evropa hodně zafungoval. Teď ty trhy očekávají, že Amerika se přidá k té Evropě, pomůže v podstatě k tomu fiskálnímu balíčku. Já jsem sám zvědavý, s čím přijde Amerika, protože pravděpodobně budou muset znovu obnovit ten Paycheck Protection Program, to PPP, což bylo v některých případech hodně kontroverzní, protože na to dosáhly velké společnosti, které v podstatě na to neměli dosáhnout, bylo to určené pro menší podniky, pro podnikatele a většina firm, které na to dosáhly, tak byly ať už nějaký korporáty obrovský z hotelového průmyslu a tak podobně. Takže jsem zvědavý, jak to bude navržený tentokrát, jak se to změní. Zaznělo tam z několika táborů, od několik senátorů se k tomu vyjádřilo, dokonce i Paul v podstatě měl podobnou myšlenku, že tenhle ten To, jak je to nastavený teďkon, tím pádem ta 600 dolarová týdenní podpora tak je dlouhodobě nefunkční, protože oni potřebují, aby ty lidi začali chodit do práce a nejenom utráceli ty peníze, které dostávají od té vlády, ale aby taky samozřejmě oni utráceli i něco jiného, vydělávali a šli tam nějaký daně z toho příjmu. No, takže já jsem sám zvědavý, jak to všechno dopadne, je vidět, že těm trhům se tohleto hodně zamlouvá. To, co se teď dělo, nebo to, co se stalo v Evropě, sice to není zase tak nic novýho, protože to už je zpráva, který jsme věděli už dopředu, ale jako pozitivní, no, pozitivní, zatím to zase vypadá docela dobře a navzdory tomu, že ty poslední dva týdny byly docela o ničem, vypadalo to, že to se hodně přibližuje k tomu létu, který bude spíš nudnější, no. Tak co, našel jsi nějaký ty... Mrkal jsem na to, našel jsem tady stránkách CNN sdílím, tak oni tady mají vlastně ty jednotlivé poly, čím se to bude vidět, jo, kdy jsou tady seřazené podle zdroje i podle data. Většina je tady už z tohoto měsíce. Nenašel, já jsem to rychle proklikal, jo, nenašel jsem tam jediný, kde by Trump vyhrával. Jo, což asi tam teda ještě není ten jeho vlastní průzkum jo, zařazený. Ten tam asi nedával. Jo. To je asi neoficiálně nějaký jeho. Ale tady není, jo, což vidíme. No. Pak se našel ještě tady jeden tracker od Financial Times, kde je to přímo rozdělené vlastně, kolik on potřebuje těch volitelů, aby se tam dostal, což je těch 270. Mou barvou jsou ty, kteří jsou jasní, pak světlou barvou to jsou ti, kteří se dají přetahovat a pak jsou ti úplně nerozhodní tady tou šedou vyšrafovanou. Takže podle tohohle tomu se dalo věřit. Který byl updateovan před 6 hodinami, to vypadá spíš na Bidena, ale
Je to ještě pár měsíců, že jo, do voleb, takže uvidíme, přece jenom výběh, kterou padlo, jak Trump měl dobrý finish naposled a uvidíme. No, teďko nemůžeme objíždět ty státy, kvůli tý, no, on v podstatě on byl v Oklahomě, že jo, to byl takový, dal by se říct, že propadák se týče toho koronaviru, najednou se objevilo, že tam se to hrozně rozneslo na ty jeho na ty jeho předvolební. Na to, no, jak se tomu říká? Session. Party, no. Republikánský party. Jo, ale já jsem někde četl, že on, Trump má možnost neuznat ty výsledky. I kdyby prohrál, tak je možný, že to neuzná. Jo, ale ústava na to nemá nějaký mechanismus, aby mu tohle to zabránila. A v podstatě se počítá s tím, že to poklidně převezme prostě ten, kdo vyhrál nebo kdo byl uznaný jako výherce. Ale je tam možnost, že Trump může říct, že to neuznává a že podle něj to je sfalšovaný, že to je prostě klasický fake podle něj a nemusí uznat svoji prohru. No, co se potom bude dít? No to právě nikdo neví. No. Svolá nové volby nebo... On musí mít asi důvod, jako proč, nebo musí mít nějaký důkaz. On asi, nevím, podle mě uzná, že to je prostě sfalšovaný ty výsledky. Nebo uzná, samozřejmě, on uzná... Nevídou tak, jak se představuje, řekne, že to je sfalšovaný, ale nebude tam přece 4 roky další prostě. No, jako, taky by mě to zajímalo, jak to dopadne, ale byla to zajímavá úvaha, kterou jsem někde četl a jako jsem zvědavý, dokonce je na to i knížka. Knížka a tam se jmenuje Will He Go. Já si něco takového pamatuju, protože ve škole jsem měl předmět, který se jmenoval americký politický systém. Je to takový předmět, kde se naučí věci, co moc nepoužiješ v životě, takže... vzpomeneš na webináři. No tak, ale bohužel jsem to zapomněl, jak už to bylo detailně. Ale vím, že tam něco takového je v tom jejich právu a máš tady pravdu, že nějak to je, ale nevím teď úplně jak přesně, ale je to zajímavé, no, takže... Ale právě i v té ústavě je, že není v podstatě tam možnost, jak jemu v tom zamezit, aby on tohle to mohl udělat. Mm-hmm. No. Ale na druhou stranu nejsou ani mechanismy v podstatě, no jsem zvědavý, jak to dopadne, ale vůbec by mě tady to nepřekvapovalo, kdyby se to stalo. Kdyby Trump prostě řekl, že to je prostě sfalšované a že to neuznává tady ty výsledky. Mm-hmm. Jo. Takže nevím, jestli by se, nevím, jestli bylo druhý kolo voleb. Já nevím, ale já si myslím, že na finančních trzích určitě nebude jako problém sehnat nějakou volatilitu. To určitě ne. Pojďme se na to podívat, jak to vypadalo hlavně na teda akciových indexech v těch uplynulých dnech. Přece jenom máme tady prázdninový měsíc. Nevypadá to úplně, že bychom měli o volatilitu nouzi. Tady vidíme S&P 500, stejně tak Nasdaq, Dow Jones nebo DAX, tak ti se vydali hodně vysoko nad ty lokální maxima vlastně z dob té korekce, která nastala začátkem června. Hmm. Pánové, co se děje? To jsou ty výsledky opravdu tak dobré? Pomáhá tomu ta výsledková sezóna? Nebo? Já si myslím, že to je to očekávání toho, že v podstatě přejdeme že to bude takovej přerod v podstatě přes tu velkou jámu, která je vypadající hrozivě a nikdo neví v podstatě ani, co je na dně té jámy. No a jednoduše trhy hledí na druhou stranu a ta ekonomika by se měla podle všeho zotavit mnohem rychleji, protože teďkon ty... Zajímavé je docela vývoj dneska na ropě, ale... který je v podstatě jedině hnanej, tady to není ani zas tak moc vidět, ale když dáš třeba hodinový časový rámec, tak tohle to se tam stalo. Jo. Tak ropa, tohle je dnešek, jo. No, ropa, nějaký smíráno. Jo. No a ropa v podstatě, pokud sledujete ropu nějakým způsobem dlouhodobě, nebo třeba každý den, nebo každý druhý den, tak zjistíte, že v podstatě se obchoduje v užším a užším cenovém pásmu a najednou prostě přijde takovýhle dalo by se říct, že nesmysl, který je v podstatě... Nějakých 5%, že jo, které už koukám. No a stojí a padá to celý na tom, že investoři očekávají, že ekonomika se zotaví rychlejiš. Díky těm fiskálním stimulům, který tam teď přitekly a který se očekává, že přitečou taky z Ameriky. No a... Se obnoví ta ptávka rovněž po rovných produktech. Ale na druhou stranu zase jsou tady, končí ty katy koncem července ze strany OPEC+. No, bude se zvyšovat produkce, OPEC bude zvyšovat produkci asi o nějakých 1,6 milionů barelů od srpna.
Podle teda Saudů i Ruska by měla najít tu poptávku především ať už v Rusku nebo v Saudské Arábii, tam, kde se bude vyprodukovaná ta ropa, takže by to nemělo zahlcovat ten zahraniční trh. A na druhou stranu jsme svědky docela zajímavých restrikcí, ať už v Austrálii, kde v podstatě Melbourne je v karanténě, celý stát Victoria je v karanténě, kde vlastně leží město Melbourne. V Hongkongu nařídili snad nošení roušek zatím jenom, ale taky jim tam zase šíří nějakým způsobem ten koronavirus. No a v Americe to je kapitola sama o sobě, kde Kalifornie se dostala do nějaké fáze restrikcí pohybu a shlukování osob, ať už v restauracích, kinech, muzeích, všude, kde by se mohli shlukovat v podstatě lidé. No a co je ještě vlastně docela zajímavé, je, že kalifornský guvernér už vlastně říkal, že pokud se ta situace nesklíní, tak bude nucený k tomu zase nařídit to stay in home všem lidem, takže zase povinná karanténa pro všechny a to už úplně nevím, jestli je něco, s čím ten trh v tuhle tu chvíli počítá. Jo, takže teď je to... A stay in home to myslí stay in home, jakože ani nechodit do práce, nebo? No, nechodit do práce. Nechodit, dokonce bylo i nařízený, ono to bylo na 4 dny. Na 4 dny, nevím, jestli tam oni postoupili nějak dál v té Kalifornii, ale bylo to na 4 dny a nesměli lidé chodit ani do kanceláří. Takže dokonce Palo Alto, kde je v podstatě ta technologická meka ve Spojených státech, tak tam nikdo nechodí do kanceláří. Ale tak tam zase to není takový problém, ne? Já si myslím, že ty technologické firmy dokážou asi nejlépe být připravené na tu práci z domova. Pro ně to asi nebude mít nějaký výraznější zásah. No. Ale nevím, no, uvidíme v podstatě, jak se to bude vyvíjet, hlavně jak na to budou reagovat jednotlivě ty státy. No. Teď New York furt postupně pokračuje v tom postupném otevírání, ty ostatní státy taky. A ta Kalifornie se stala docela tím epicentrem. Když to vidíme tady v tom New Yorku, že jo, tak ty postupně, jo. Ty novedení případy tam jsou na ústupu, když to ta Kalifornie, jo, tak tam ten červenec je de facto rekordní měsíc. Jo. Jo. Stejně tak Florida, jo, Texas, to epicentrum se prakticky přesunulo z tého východního pobřeží na západ, připomně na ten jeho západ tady do té Floridy a do Texasu. No. Takže teď jako záleží. Já jsem teda očekával, že ta ropa na to bude reagovat trošku negativnější na ty restrikce, které tam byly zavedeny, ale na druhou stranu můžeme vidět vlastně, že během minulého týdne, kde se v podstatě znovu obnovily ty restrikce, tak ta ropa nějak výrazně negativně nereagovala. Včera otestovala po 40 a v podstatě od té doby totální otočka, až dneska v podstatě jsme se zastavili někde na nějakých 42. Takže ona taky reagovala trošku na nižší zásoby, oni teda ty zásoby klesly taky, takže ještě to bylo taky ještě donedávna, to byla taky velká otázka, že vlastně tím, že vlastně celosvětový zásobníky byly plný, že jo, nebylo ropu kam skladovat, takže to už se zdá, že tady ten problém je vyřešený a pokles zásob samozřejmě tu cenu ropy tlačí nahoru, takže si myslím, že může být taky jeden z těch důvodů. No. Jo. Jinak tam pořád ještě z hlediska toho koronaviru, samozřejmě to je jaksi toto mínus v tom scénáři, které tlačí jakoby ty trhy dolů, ale na druhou stranu přichází poměrně příznivý zprávy z hlediska vývoje vakcín, už poměrně hodně daleko je ta firma Moderna, která už, o které jsme tady mluvili, teď se k tomu připojila i AstraZeneca. Některé firmy dokonce už jsou v té fázi 3, to znamená, už to nedělají to, ta fáze 2 je vlastně testování na menším vzorku jaksi lidských jedinců a ta fáze 3 už je, že už je to několik desítek tisíc třeba jedinců, kde se testují výsledky. Samozřejmě firmy prezentují, že i tady ty výsledky jsou částečně pozitivní, ale samozřejmě nesou sebou i některé negativní momenty, že jo, které tam, že zmiňovali například o bolesti hlavy, ještě nějaké další prostě další nepříjemné jo, věci. Nějakou mlátnost otázka, a tak dále. Taky věci. Takže otázka samozřejmě cílem je vyvinout ten nejméně nebezpečný prostředek, který by naopak jaksi zajišťoval tu plnou ochranu. Takže... Jo, tak ono se za 4 měsíce nedá v podstatě vymyslet vakcínu a ještě vlastně vymyslet vakcínu takovou, která nebude mít náhodou nějaký vedlejší účinky. Je taky o to, že hlavně ten vir sám osobně mutuje, těch mutací už je řada, nebo jsme několik desítek, možná i stovek. Těch základních je asi 6, že, který se říkají, že jsou jaksi, dokonce myslím, že rozdílný ten vir v Evropě a vir v Americe, že ty mutace jsou trošku rozdílný.
Ale ta vakcína by měla fungovat potom samozřejmě jaksi na všechny, nebo měla by fungovat na tu základní molekulu, nebo to kam to vlastně se ten vir zahnízdí. Jestli to byla ta Moderna, ale jedna ta společnost, myslím, že to byla ta Moderna. A ta schání zdraví jedince, kteří jsou ochotní se nechat dobrovolně naškodit tím virem a budou na nich vlastně testovat tu vakcínu. Nenapsali nic, ale jako docela mě zarazilo, že nevezmou ty tisíce lidí nebo 100 000 lidí, kteří jsou nemocní. Tady je otázka hodně zajímavá, která speciálně pro Čínu je zajímavá, protože tam ta otázka dobrovolnosti je taková trošičku jaksi v úvozovkách, protože ti lidé jsou do té dobrovolnosti trošku tlačeni, jaksi tím, že chceš se obětovat pro společnost, blablabla a tak dále. Takže tam jaksi právě tady to bylo hodně kritizovaný, že řada těch dobrovolníků vlastně byla donucená k tomu, aby se jaksi podrobili té léčbě. Takže já myslím, že to odpovídá té čínské situaci. Nebo... Jo. No, jsem zvědavý, no, jak to dopadne. Kdyby byla samozřejmě vakcína, tak by, já nevím, kam by se dostaly akcie, protože Tesla, jsem koukal, Tesla, víte, na kolika byla dneska ráno Tesla? 1600? No 1650. No. 1650, no. Tak kolik bylo high, to bylo nějakých 1790? 1800, něco 1800. No. 1800, oni to nějak dipli dolů a teď v podstatě zase rostlo. Ale na začátku měsíce byla Tesla za 1000. To už Musk v podstatě, jako jemu to přišlo docela vtipný. No. A Tesla má někdy tento týden výsledky, ne? Myslím, že zítra má. Zítra. No, to by mohlo být zajímavý. No, ale ještě třeba je hodně zajímavá je ta společnost Nikola, že jo? Tady jsme, což je de facto určitá konkurence a přitom vlastně nemá žádnou halu, nemá nic a přitom už tady jaksi valuace je odhadnutá asi na 20 miliard dolarů. Takže taky zajímavý moment, který sebou nese tady ten vývoj situace, že i firmy, které de facto ještě nemají ten produkt skutečný, který by jaksi dávali na trh, tak jsou schopni dosáhnout takovýhle valuace. Jo, to je asi způsobený tím obrovským zájemem retailových investorů, jak teď začít obchodovat, asi to zaznamenávají všichni broukři, teď výrazný nárůst nových registrací nebo nových účtů. Ale co se týče těchto Nikol a podobných společností, které, jak říká Žardo, ještě nemají ten produkt, jedná se v takovém případě ještě o investice, anebo už je to prostě sázka? No, si myslím, že to už je spíš asi sázka. No, obecně ten příklon k těm sázkám nebo k tomu zapojení do těch finančních trhů je znát, je prostě velký. Teď no to ty lidi hodně tlačí. Příkladem může být třeba článek, si psal třeba o výrazný nárůst investic do ETF fondů. Mm-hmm. To si myslím, že je znak prostě toho, že ty lidi cítí tu příležitost, jak si chtějí se svést na té vlně. Na druhou stranu je to hodně nebezpečný, že vždycky, když už se objevuje tady ta situace, tak to bývá těsně před krachem, takže nechci to přivolávat, ale jak si nese to sebou ta doba teďko. No. Ale zajímavé, že jsi zmínil ty ETFka, protože nevím, jestli to víte, ale nově vlastně posledních 14 dní nebo začátku července, tak máme nejlevnější ETF v České republice. Mm-hmm. No, nejnižší poplatky, takže pokud někdo pravidelně investujete, chcete pasivně vlastně dávat peníze do produktu, který je složen z akcí, anebo z bondů, anebo v nějakém poměru z akcí a bondů, tak aktuálně držíme se tam vybrat. No, tak jako já si myslím, že je čím se chlubit. Konec konců ty ETFka jsou jedno z těch finančních derivátů, který začínají být mnohem víc populární. Tak sám Warren Buffett doporučuje většině investorů zvolit vlastně tady ten pasivně manažovaný fond oproti třeba vybírání jednotlivých akcí, protože tam je to opravdu dost o štěstí a o tom trefit tu alfu, což ne každý úplně dokáže. No, potom se dostáváme do těch příběhů, jako je ta Nikola. Jednoduše, já si myslím, že lidi se trochu bojí, aby jim náhodou neuteklo něco, jako Tesla teď utíká, protože když už byla na 500, už to bylo hrozně drahý, tak na 1000, teď je na 1600, pravděpodobně bude ještě na 2000, dřív než bude zpátky na 1000. No a potom jednoduše ty retailoví investoři a menší spekulanti, by se dalo říct, tak nechtějí, aby jim náhodou něco neuteklo. A to ETF, ty ETFka, co my máme, tak to si myslím, že je jedna z těch bezpečnějších form investování.
i vzhledem tomu vlastně, že tam máme na výběr vlastně ty balancovaný nebo dluhopisový, akciový a tak podobně, takže pravidelné investování vám doporučí v podstatě úplně každý. Jo, jo, to... a když se podíváme, kolik ty ETF vynesly třeba od začátku roku, já nevím, jestli to tady máme zrovna to, jak se jim daří. Mám tam konzervativní portfolio, tady vidíte, jaké je to složení, dynamické, akciové. Ono je to asi až po loginu, viď? Myslím, že to posílal e-mailem, myslím, že jo, to máme v e-mailu, pokud, no. Pokud jste přihlášený na mailing, tak by vám pravděpodobně měl přijít ten newsletter tam Davida Vargy. Ještě. A tam by vám měly přijít vlastně i ta výkonnost. Jo? A vzhledem tomu, že to je nejlevnější, co je v České republice, tak kdo chce pravidelně investovat, nechce moc riskovat a chce mít peníze vlastně lépe uložený, než například na běžném účtu nebo na spořícím účtu, kde nemáte. Absolutně. Kolik je průměr S&Pčka za rok výnos třeba za posledních 20 let? Okolo 10%? No, myslím, že asi 12%. No. Teď to zvedli ty dva poslední roky. No. To jo. Speciálně ten minulej. Portfolio, tady už to mám hlad. Jo, tady, čekaj, to tam natáhnu. Takže, S&Pčko dělá 10-12, kolik jsme udělali my? Tady mám to vybalancované portfolio, což je 50-50 bondy. Mm-hmm. Jo, za ten rok historie, co tam jsou, co tam druhá 12 měsíců, tak je to plus 12%. Jo, a to už je vlastně po tom propadu, co tam teď bylo na jaře. Jo, tady je today 9, jo, dynamické to je vlastně 70% akcie. Hmm. 15. Jo, takže zajímavé procenta, jo. Na to, že tam vlastně jenom posíláš peníze a nemusíš se o to starat. Jsou akcie, které tohle nedosáhnou. Ať už jsou to klidně nějaké blue chips, dividendové tituly, to si taky dají dividendový yield, já nevím, třeba 3-5%, k tomu 2-3% na buybackích a nejseš tam, jo, kde ty akcie tady v těchto fondech to táhnou často ty technologické, které třeba nechceš tolik kupovat, protože se ti zdají drahé, jo, ale no, tady je prostě koupíš a táhne ti to, balíku, potom, no. Táhne ti to ten balík. No. Jo, to dává smysl. No. Je to určitě asi lepší možnost, než se snažit stockpikovat nějaký těžební společnosti v Americe, které v podstatě klesly ty jejich valuace nebo ty ceny akcí z nějakých $20 třeba na 50 centů. Jo, takže najednou mě třeba hodně lidí psalo, jestli co si o tom myslím a jestli to mají koupit a tak dále. Jo, ale tak jako, že jo, ta cena té akcie je na těch cenách, kde je z nějakého důvodu. No. Takže tady můžeme vidět, že ty investice dávají větší smysl možná dlouhodobě do něčeho, co je prostě nějaký koláč a balík víc. Tak a hlavně nemusíš se o to starat, nemusíš řešit tu diverzifikaci. Když se koukneš tady, že jo, jsem dal třeba to dynamický, tak že od toho února 2019 jsme byli někde na, to jsme v únoru na 23-24% jo, za rok. Pak tam přišel ten pád, ale vidíš, jako, že prostě to drží. A tady je to fičko, jo, jediné, co tam platí, že vlastně roční fičko necelé procento, 99% jo, za rok, což... Takže ani žádný vstupní poplatek není. Nic, to všechno zrušili teď, jo, protože jsme si řekli, když už to máme, tak to dejme klientům, co tradují klasicky na Forexu deriváty, tak jim jdeme něco, kam si můžou ty peníze, co na tom Forexu vydělají, odkládat, jo, aby to všechno nedrželi na těch vysoce rizikových účtech zapakovaných. A je to lepší, než to mít uklizené někde na spořícím účtu banky s 2-3%. Jo. Jo, samozřejmě jako zase je tam nějaký riziko, ale prostě záleží, kolik tě je. No. Jako říkají, že, že jako mít horizont 20-30 let, tak se nemůže splíst. Ale zase, jakože to tu nebylo ještě, tak to neznamená, jako, že to nemůže přijít. Jo. Podívej se na Japonce, co se jim stalo, že on ještě není. No, tak, no. Jo, jo. Může se stát cokoliv, no. Ale pokud budeme předpovídat budoucnost na základě minulosti, tak... Co dělají všichni, tak prostě tak proč ne? Dělají všichni. Okay, ani to jinak v podstatě neumíme, jo. No, ty modely, nikdo to jinak ani neumí, jo. Nikdo není, nikdo, kdo nemáme křišťálovou kouli. Já mám doma jednu. Jo? Taky příště přinesu, tak se můžeme podívat. Mrknem na ní. OK, pojďme mrknout ještě na něco zajímavého. Co se dělal na Nasdaqu, ten prakticky znova otestoval tady ten svůj all-time high vrchol. Vidíme
dvojitý vrchol, teď je tam šance na nějakou korekci teď po tom dvojitým vrcholu, co myslíte? No tak můžeme vidět, že tam se skupují vždycky ty dipy, všechny dipy, které přijdou, nebo ta prostě ta korekce menší, tak... No to sice jo, ale vždycky tam bylo jako vyšší low, vyšší high, jo? Teďka... No teď už jedeme hrozně rychle, no. A teď už v podstatě jedeme tu trendline, co je vlastně tady takhle, tak to testují nějak z druhé strany, ne? No takže jasně, už tady, tady tu horní. No, takže už jako potvrzil ti ten uptrend jako exponenciální růst. Jo, hrozně agresivně. No. Takže je možný, že přijde nějaký menší dip a zase se to všechno skoupí. Jo. Nebo zase, jak jsme o tom mluvili, tak předpovídáme v podstatě tu budoucnost na základě toho, co se stalo v minulosti a na tom sentimentu se aktuálně nic nemění. Ten koronavirus to nějak neovlivňuje. A ty restrikce, které jsme si mysleli, že by to mohly ovlivnit, tak to taky negativně neovlivnili, takže ten růst v podstatě pokračuje a musíme, nebo respektive ten trh musí dostat nějakou zprávu, kterou nečeká, kterou nikdo nečeká. A teďkon to vypadá zatím, že všechno očekáváme. Bude určitě zajímavý sledovat ty další výsledky. A na druhou stranu ty očekávání nejsou moc vysoký, co jsem na to koukal, tak samozřejmě kvůli koronaviru analytici, ekonomové a konec konců ani ty společnosti sami o sobě neočekávají nějaký ohromné výsledky, no a když to dopadne na očekávání, tak pochopitelně investorům se tady to líbí, takže potom není zas takovým překvapením, když pokračujeme v tom růstu a právě se skupují tady ty menší dipy a ty korekce na tom trhu. Takže Nasdaq, ať už Nasdaq, S&Pčko, DAX, tam jako trošičku, tam je ten tandem samozřejmě Amerika, Evropa, ale Evropa teď dostala tu fiskální podporu a ty výsledky z Evropy moc investorů zase až tak nezajímá, konec konců všechno to táhne ta Amerika a no, uvidíme, no, jestli to bude pokračovat. Každý mluvil vždycky o tom podzimu, případně teda září, říjen, kdyby teda mohla přijít ta druhá vlna přichází už teď, ale na druhou stranu my musíme počkat na to, jak dopadnou ty výsledky za ten třetí kvartál, který podle mě bude stěžení, protože se budou lidi vracet případně do práce. Jak vidíme, tak v Americe ani neposlí chodit do práce, ale je tam nějakých 25 milionů lidí bez zaměstnání. V normálním případě bez pravidelného příjmu, ale v tomhletom případě tam mají $600 týdně, což jako $2400 měsíčně úplně není zas tak špatný. No. Ani v Americe asi. No, takže, jak říkám, no, uvidíme, jak dopadnou ty výsledky za ten druhý kvartál. Podle mě to bude spíš vypadat dobře a jednoduše si investoři řeknou, že jsme překonali tu krizi hrozně rychle a zase se bude mluvit o tom Včku. A vidíme, že na akcích Včko je, ale uvidíme, jestli ta ekonomika taky bude kopírovat to Včko, nebo to bude spíš Učko, nebo dvojitý Včko, že by přišlo. Ale jako o těch valuacích už se mluví dlouho, a furt to roste dál, takže samozřejmě je potřeba asi trošičku nad tím racionálně přemýšlet, protože ty trhy racionální nejsou. No a čekat vlastně neočekávaný, protože to může přijít možná kdykoliv. No. Souhlas. Co Drahekovi? Zlato, jak je na tom, stříbro? To poměrně zajímavý, zlato si sáhl na nějakých 1800, myslím, že kolik, 20 zhruba, nebo kolik? No, 1840 máme aktuální cenu. 1840 dokonce, no, takže ta naše hladina 2000, kterou jsme tady predikovali už asi před pár tisíci. Hodně zajímavý je i stříbro, že jo, který se veze souběžně se zlatem, tam dokonce... Spread je prakticky smazaný, že jo, nebo... Spread je téměř smazaný. Nesmazaný, ten spread tam je, ale ten spread je obrovský, ale už to není tak... Už se vrací do těch normálních hodnot, jako byl předtím, kdy tam bylo hodně rozšířené. Stříbro extrémně narostlo, tam asi není nějaký zvláštní důvod, proč k tomu došlo. Došlo k tomu nějak rostlo během, i to zlato, že jo? Ne? Během tam byl nějaký takový spike, jakoby ostrej, hned ještě v ranních hodinách, ještě v rámci asijské seance. Pro dneska myslíš? Dneska, no, kde to se můžeme podívat. Kdy to nějak jako si sáhlo hodně vysoko. To někdy. V těch pět ráno. To máš hodinovou. Hodinovku tady. Jo,
No, takže a od té doby to vlastně pokračuje. No. Takže to je jakoby hodně zajímavé. To stříbro může víceméně souhlasit s tím, že ta ekonomika se zlepšuje. Stříbro je víceméně z 80% technický kov, takže no, samozřejmě patří mezi drahý kovy, ale z 80% se využívá pro technické aplikace. Takže to samozřejmě jaksi podporuje tu cenu stříbra. Takže si myslím, že tím, jak se zlepšuje ekonomika, jak roste ekonomika, tak ta cena stříbra samozřejmě požene nahoru. No, zajímavý, že takhle korelujou v podstatě se všem, s těma indexama, ty drahý kovy. Většinou to tak není, že jo? Většinou to tak proti sobě. Což jako taky může být možná takový varovný signál před tím, že asi jako ten hedge v podstatě začíná růst. Dokonce jsem viděl, že i ČNB teď mi začalo nakupovat drahý zlatý cihly. Což jakoby je docela zajímavý, když se podíváme, kde je zlato teďkon. Ale zajímavější je to ještě vlastně z toho pohledu, kdy Česká národní banka rozprodávala ty rezervy v podstatě od dob Rakousko-Uherska. No a najednou se vracíme v podstatě zase asi ne ke zlatému standardu, to asi nedoženem, ale jako evidentně to zlato je po něm čím dál tím větší poptávka, po fyzickém nebo na těch ETFkách, kde taky vlastně tam si myslím, že měli rekord někdy před minulý týden, nebo minulý týden, někdy myslím, že koncem před minulýho týdne, že tam byl nárůst, vlastně rekordní nárůst v objemech na tom ETFku. Jo, takže zajímavá korelace a možná takovej menší varovný signál, že by to asi všechno nemohlo být úplně, nemuselo být úplně růžový na těch trzích a za to je konec konců tam, kde je z nějakého důvodu. No. Takže tolik asi ty drahý kovy. No. A co česká koruna třeba? Jak na tom vypadá? Tvoje oblíbená česká koruna. Moje oblíbená česká koruna. Mrkneme na ní, hele, já mám ji tady. Ale vidíme místo švédské. Koruna za korunu. To máme. Chceš dolar, euro? Dej mi euro. Euro. Vidíš ji? Ne. Tak proto mám rád si trader, jo? Že tam si to prostě naťukáš. Jo, nevím, proč ho tady nepoužívám. Ještě zkusíme to na to. Souhlasím. Jsme tam. Jo. Jsme tam. Ojojoj, to jsem nečekal. To je dnešek. No, tak... Co mám posílil? Jako je to evidentní v podstatě apetit zahraničních investorů po těch rizikových aktivech, no. Což jako asi by mě nepřekvapilo, kdyby dneska začalo růst i já nevím, mexický peso a všechny tady ty... Jako myslím, že by ho hledal, že ne? Ne. No, když se podívám třeba na ZAR, takovou klasiku, že jo, tak no, není tak taková prudká ta svíčka. Ne. A to je zajímavý, no, ale euro, já si myslím, že euro dneska posilovalo, protože tam konec konců, jo, posilovalo, no. Mm-hmm. Jo, takže euro za to určitě nemůže... Takže no, dolar hodně ztrácel, že jo? Dolar ztrácí hodně, no. Jo, což je jako jasný risk on na těch trzích, takže úplně není se čemu divit, ale česká koruna nad moje očekávání, abych řekl pravdu. Já jsem předpokládal, že by těch 26,50, tam jsme se mohli mrcasi tak nějak do konce tak třetího kvartálu a případně, jako kdyby to bylo všechno OK, tak bychom se dostali k nějak trošku blíž té 26 korunové hranici. Jo, ale... No, říkal jsem to, že bude posilovat. Musím ti dát za pravdu a pokud jste se někdo řídili ještě pánovou radou, tak on vlastně žádnou radu nedával. Jo? Ale bavili jsme se tady o tom několikrát, jo? Že ta koruna prostě jo. Má potenciál prorazit tuhletu hranici a když dneska se tak stalo. No? Nevím, jestli teda to někdo obchodoval, já jsem se to dověděl až tady na webináři, ale je to určitě zajímavá příležitost, jo, tady vlastně hranice, šup, breakout, kam se můžeme dostat dál, jako je tam teoreticky jo, asi ten 26, nebo... Ten nejbližší support, no, tam bude asi. Což je... Necelých 26. Já myslím, že ta 26 bude asi mít problém ten trh se tam dostat přesto. A uvidíme, jak zavřeme dneska a jak to bude vypadat zítra, ale potenciálně bychom se mohli dostat po těch schodech trošku níž, a vytvořit nějakou range třeba kolem nějak těch 26, 26,50. No. Mm-hmm. No, což určitě
přivítáme asi všichni, protože i když konec konců my někam do zahraničí teďko nemůžeme. Že? Nemůžeme, no, ale takže, jeli bychom na hezkou dovolenou. Kdybychom se dostali k těm 25, 30, jak jsme byli tady v tom uším range, no. 25, 23, 26, tak jo. Už je paráda. No. Tak uvidíme, jak to ovlivní inflaci a jak to... No, teď všichni jsme asi zaznamenali, že se začalo trošičku zdražovat na čerpacích stanicích, za což můžou za čerpací stanice trošku ropa. A teď vidíme vlastně, že posiluje česká koruna. Nás určitě bude zajímat tady v tom případě spíš tak ten vývoj proti americkému dolaru, ale bude to asi identický to posílení, takže by to mělo trošku zmírňovat ten růst pohonej hmot, ale ty čerpací stanice se si držejí docela luxusní marže od té pandemie a navzdory tomu, že vlastně zrostla poptávka letní měsíce, což je příznivá doba pro poptávku celkově po pohonných hmotách. Takže doufejme spíš, takhle bych to řekl, že to zpomalí trochu to zdražování toho benzínu a dalších pohonných hmot. Ale teď jsme viděli vlastně dnešní vývoj na ropě, jo, takže trošku to všechno to jede vlastně stejným směrem, takže by nám to vlastně možná se nemuselo ani nějak změnit. Smíšené signály. Jo, přesně tak. OK, možná pojďme mrknout na dotazy, co přišly. Koukám tady, Otomar se ptá, jak vidíte wildcard? Tak wildcard, pánové, jak to vidíte? Je tam ještě vůbec jako nějaká šance, aby ta společnost jako se znovu nakopla ten svůj biznis, nebo už jsou odepsaný? Já to nesledoval teď, tak nevím. Přiznám, že taky nevím, ale byly tam nějaké zprávy o tom, že to má koupit nějaká německá banka? To byly, no, to už byly těch 14 dní zpátky a podle mě to je jejich jediná šance, jo? Že někdo koupí, ta akcie z největší pravdomocností bude delistována, kdo tam měl peníze, tak o ně přijde. Já bych to určitě teď nemyslím si, že mají šanci hrát podobnou hru, nebo že by se tam dá hrát podobná hra, jako tomu bylo s hercem, jo? Kde vlastně po vyplnění té Chapter 11, tak oni, nebo ty akcie skočily prakticky na dvojnásobek, jo? Během dalšího týdne. A nemyslím si, že Wildcard je ten případ. A Hertz nevyplatil vlastně akcionáře nebo majoritní? To bylo možná JCPenney. To ještě nevím, to nevím. Taky jsem to nesledoval. Ale bych na to nesázel. U toho Wildcard bych na to nesázel a hlavně jako prostě tu firmu, které chybí 2 miliardy při tržbách 300 milionů. Jako to bych úplně přešel, jo. Pokud bych to nevěděl dříve, nemohl jí shortovat. Přesně tak. Ale to jako fakt nechceš být tam, kde ti děti ty výkazy jako prokazatelně falšují. No. Je to jako písnička, která v podstatě jako ztrácí na popularitě, takže jako tak jako klesá a já nejsem úplně jako fanoušek tady toho nakupování těch firm, které v podstatě skončily úplně. Jako záleží, jak skončili, jo? Že třeba u toho Hertzu, tak tam to bylo opravdu tím, že byly to trochu napákovaný, zadlužený a že prostě se zastavila ta poptávka. Jo? Když to u toho Wildcardu je problém, že mají ten skandal, jo? Že jim chybí ty peníze, že tam něco falšovali, nebo já nevím, jestli to někdo stopili, nebo jestli se to dostali, nebo jestli to ukradli. Ale prostě to vidím jako jiný problém. A u toho herce by mi to tolik nevadilo, tam teoreticky bych ji něco zvažoval, kdybych tam nějakou tu value viděl, ale ten Wildcard je naprosto jako něco, čeho bych se ani nedotkl po tom, co se stalo. Samozřejmě, kdybych předtím bych to nevěděl, tak možná bych tam neudělal, taky skončil. Že jo, jako ty výsledky vypadaly famózně, jo, do té doby, než se na něj ukázalo, že jim chybí 2 miliardy. Já to možná obecně jako asi taky dobrý pravidlo, že pokud něco vypadá jako too good to be true, tak vždycky buďte na pozoru a zvažte, jo, jestli to jako není až příliš dobré na to, aby to byla pravda. Souhlasím. Klasika třeba u nějakých čínských společností, že jo? Já nevím, co to tenkrát bylo, to byl takový ten čínský Starbucks. Oni byli nějak listovaní snad na New Yorkský burze, nebyli? Já nevím, jak oni se jmenovali, ty. No každopádně je tam jako hromada... Lucky Coffee. Lucky Coffee. Jo, Lucky Coffee, no. Jo. Něco takového, Lucky Coffee. No, tak to samý, že jo, tam prakticky jako vyšlo najevo, že oni si ty výsledky vymýšleli. No, to jsem chtěl říct, no. A právě proto... Tože jako v Číně ti to ani nepřijde tolik jako divný. Ale když se to stane v rostě německý firmě, která je listovaná na DAXu. No právě, no, to byl ten největší bizár, jo, který... Píše nám tady Patrik.
Luckin Coffee, Luckin, Luckin, Luckin Coffee, no. A... Jo, tam bylo dost problémů s těma čínskými firmami, které falšovali ty účetní výkazy a výsledky, aby klasický podvod na akcionáře, no. A proto teď ty čínské firmy budou mít hodně velký problém dostat se na tu New Yorkskou burzu, no. Tak to byla taky nějaká z těch výhružek, že jo, ze strany Američanů, že budou delistovat všechny ty firmy, proto spousta těch velkých firm dělá ten double listing třeba v Hongkongu a tak, což je otázka teď, jestli ten Hongkong jim pomůže, nebo ne. No, tak oni v Hongkongu to hodně skupovali v podstatě fakt místní boháči Hongkongu, tak ty se tam nalili do toho trhu, aby to v podstatě nějak zachránili. A což bylo někdy na přelomu června, července, tak tam byl poměrně výrazný nárůst. No a od té doby v podstatě ani nevím, jak to se tam nějak dál vyvíjí, ta politická situace, politická nejistota. Máme tam nějaký bezpečnostní zákon, samozřejmě to trošičku přililo ten olej do toho ohně mezi Amerikou a Čínou. A geopolitický dění trošičku jde stranou, no, v tuhle tu chvíli. Souhlas. Pojďme na další dotaz. Roman se nás ptá, jestli sledujeme i krypto. Tak občas tady koukneme na Bitcoin, že jo? Nevím, do jaké míry sledujeme ostatní krypto. Tam se zastavujeme, ne, na tom Bitcoinu, upřímně. Jako alespoň já teda. No, co k tomu říct, no? Já k tomu ani možná nemám co říct. Já nemám taky, já krypto v zásadě nesleduju, protože si myslím, že nejsou hnaný těma ekonomickýma. Když teda již možná, že se pletu. Že jo, taky. My jsme se bavili tady o tom, že nevidíme v podstatě, proč by to mělo růst, protože přesně, na základě poptávky, nabídky, tak nabídka víme, jaká je na tom trhu. Ta poptávka evidentně jako nějakým způsobem, alespoň teda podle toho grafu, neroste nějak výraznějším způsobem, takže jo, já si myslím, že na nějaký dlouhodobý držení a odhadování nějakého života v budoucnosti asi to má smysl možná držet, trošičku diverzifikovat a mít tam nějaký trošku jiný edge, ale nevím, já ty intradenní pohyby ani ty střednědobý pohyby v podstatě jako nechápu, takže no, hele, jako možná nějaká dlouhodobá investice. Teoreticky by krypto mohlo být budoucnosti, ale co se týče nějakého tradingu, tak si myslím, že ty instrumenty, které máme v CFD derivátech k dispozici, jako je prostě třeba DAX, jo, se svou volatilitou, tak jsou mnohem výhodnější, jo, jsou levnější, jsou tam lepší spready, jo, určitě vůči volatilitě a musíš to zavírat přes víkend, což je takové jako specifikum, ale jo, jakože souhlas. A hlavně tam máš nějaký ten fundament, kterého se můžeš držet, jo, když samozřejmě nic není navazané přímo na to, tak tady, já nevím, čeho. Jako najdeš si tam, podle mě si tam najdeš taky ten fundament. Všechno, všude si něco najdeš, jo. Ale není to úplně tak, já si myslím, že to je pro ty nadšence hlavně, ty kryptoměny. Ale jako zase, kdybychom se bavili investicky. Jsou velký firmy, které v podstatě kupují bitcoiny prý za každou cenu, jo? Ale jako nevidíme, že by to mělo nějakým způsobem, jo, občas tam přijde možná nějaká pumpa, ale to už asi možná taky bývávalo na ty pumpy. Tak, ale zase může být, jo, může to přijít prostě za dva roky nějaký hype. Jo, může, toho. Může. Ale co se týče toho intradenního tradingu, tak si myslím, že to je to na to příliš vysoký. Co realizovali. Jo, jak říkám, jsou lepší instrumenty. Jo, určitě. Okay. Vrkněme dál. Tomáš se ptá. Zdravím všechny. Podobný dotaz na Duffry. Jsou ty duty free. Na letišti mají. Oni tam taky nějak spadli, že jo, tím, že se necestovalo, tak prostě ty jejich akcie sletěly dolů. Nevím z kolika, ale to můžu mrknout rychlosti. Zletě je prostě dolů, jo. Je to, asi se ptáte, že podobný dotaz, jako to bylo u toho Wirecardu, jo, že oni jsou taky někde kolem $2. Jo, když se mrkneme tady, tak jsou za $3 aktuálně. No tak když jejich hlavní biznis je prodávání věcí na letišti, jo, takže... Jo, a tam zase nevidím, jo, že by tam byl nějaký problém s tím, že by zapírali nějaké miliardy, nebo říkali, že mají a neměli. Jo. Tam prostě je problém v tom, že tam není poptávka
ale pokud se to obnoví a vlastně ty letiště budou zase plné lidí, kteří tam budou trávit čas a v těch duty free shopech budou utrácet peníze, tak si myslím, že tam naopak jako to může být zajímavá příležitost. Jo? Teďka otázka, jak oni mají závazky, co musí platit, a jestli tam třeba měli stavit na nájmech nebo něco odpuštěné, protože jako ty letiště taky otázka, jak se k tomu postavili. Víme, že spousta třeba obchodních center ty nájmy neodpouštěla, jo? nebo třeba zkrátila, jak které. No? Takže to je otázka. Já třeba jsem to tolik nestaroval, vím o tom, že tam taková příležitost je a teoreticky jako s nějakým jako high risk potenciálem, pokud někdo má, to může být dobrá investice, nebo zajímavá. Když mám nějaký peníze, který nepotřebuju úplně. Když se podíváme prostě na to, na těch 10 let, jo, tak ta firma se víceméně držela, jo, někde 10-15, teď jsme na dvou. Není to žádná paráda, asi co se týká nějaký růstový, asi to bude nějaká hodnotovější akcie, ale slyšeli jsme to několikrát, že ten v podstatě letecký provoz a celkově to, jak vnímáme cestování letadlem, se změní teďkon od teďka, protože kvůli tomu koronaviru a tak podobně, takže je možný, že i tato akcie v podstatě nebude zpátky na těch 10 a bude třeba na 5, už bude tam takovej trafik na těch letištích, nebo zase zakáže těm lidem, aby se shlukovali, nebo aby třeba tam bude omezený počet lidí. A tak jaký máš investiční horizont? Jo? Chceš to prostě držet 5 let? Bude to ze 3 na 10? Jo? Máš prostě 200% za 5 let, to je docela dobrý, ale taky nemusí. Jo? Jo, těžko říct, jestli má jaký zadlužení, jestli má jaký dluhy, tak pravděpodobně to nebudou moct zas tak asi rychle splácet. Tak asi jsme se museli podívat, jestli má nějakou cashflow volnou. Ale rozhodně to není stejný případ jako Vartka. Ne. A hlavně oni jako nevím o tom, že by vyplňovali nějaký chapter 11, nebo já nevím, kde jsou listovaný, jo. Ale není to o tom, že by prostě jim hrozil bankrot. Ne, asi ne. Tak jo, možná se na to podívám. Jo, možná to je fakt jenom tím, že prostě teď se tam neočekává nějaký výraznější růst, tak proto to vyprodali a tady těch akcí se nejjednoduše investoři zbavili, ale může to dopadnout například jak Macy's, jo, který v podstatě, jak se začala postupně otevírat ta ekonomika, tak udělali nějakých 50% za 2 dny. No a tohle se tam může klidně stát. No. Tady Tomáš nám píše, že nájemní smlouvy mají progresivní podle obratu, což je asi docela dobře vyjednaná smlouva. To je hodně dobře vyjednaná smlouva. Pokud mají obrat nula teď, že jo. Tak progresivně neplatí nic. No jako je to fér, že jo. Jako je to fér. Vlastně. Možná nějaký energie, že jo, nebo něco, co prostě tam mají, což asi pokud to zavřou, tak tolik spotřebovat nebudou. Tam nějaký chladňáky nebo tak, ale... Motivační vlastně pro to letiště, vlastně co to pronajímá, tak aby dělalo všechno pro to, aby zvýšili obraty té společnosti. Takže chytrá smlouva, no. Zajímavý tip, jo, určitě děkujeme Tomáši a já se na to možná sám zájmem, no, můžeme se o tom tady pobavit třeba na příštím webináři, co máme zase příští týden, snad v úterý máme. Určitě v úterý, no. Jo, skvělý, tak jo, pojďme dál. Patrik se ptá, na jakých stránkách sledujete zprávy z finančních trhů, tak... Purpletrading.com. Máme tady jasný zdroj purpletrading.com a Štěpánovi denní analýzy, ale kdybychom se podívali až za oponu, tak odkud čerpáš? Tak dám trošičku náhled pod pokličku. Ne, já osobně používám jako zdroj informací Twitter, mám tam nafollowovaný nějaký lidi, kteří mě zajímají, mám tam různý stránky a tak podobně. Potom tam mám v podstatě Bloomberg, klasicky Bloomberg, to si musíte koupit předplatný, abyste tam mohli číst články pravidelnější. A to nestojí moc, ne? Stojí to $2 na 3 měsíce. Mm-hmm. A myslím, jestli to je jenom ta úvodní nabídka, potom je to možná se to trošičku asi roste to předplatný. Jo, ale Business Insider, Financial Times a CNBC. Mm. Jo, ale hlavně ten Twitter si myslím, že je nejlepší v tom, že je nejrychlejší.
a že tam ty informace padají fakt hodně rychle. A nějaký ale musíte mít zajímavé... Konkrétně zajímavý lidi třeba co? Trump třeba. Trump. Já vím, že ty sleduješ jenom jedno uživatele a to je Donald Trump. To hodně, tak neříkám, že teďkom poslední době, ale hodně ještě před třema měsícema to bylo jako hodně zajímavý, protože jakmile tam Trump něco pustil, tak... No, prakticky za celé toho funkční období ten jeho Twitter je velkým hybatelem. Přesně, tam skutečně ty trhy začaly lítat děsivě, takže jakmile se objevil nějaký tweet jeho, tak stálo to za to většinou. Já jsem viděl i teď nedávno rozhovor s Ondrou Hartmanem a ten říkal, že jejich obchody dělají na základě Twitteru. Jo? No, že sledují Twitter a sledují nějaký politický... Nesleduju, Graf sleduju Twitter. Graf nemá cenu sledovat, sledujte Twitter. Jo, ale zase takový zprávy tam nejsou. Jo. To jsou v podstatě spíš ekonomické zprávy nějaký a takový zajímavosti by se tomu dali říct, a který vám vlastně poskládají tu big picture. Mm-hmm. Jo, a občas tam fakt přijdeš na něco, čeho by si jinde nevšimnul. No, to o tom se ani v podstatě nepíšou články. Jo. Někdo tam dá nějaký graf, který vstáhne od někud, k čemu vy nemáte absolutně vůbec žádný přístup. A teď najednou zjistíte, a spojí ti to tu skládačku. Teď ty si říkáš, jo, takhle to je. No a jo, takže takovéhle zajímavé věci tam jsou a myslím si, že nejsem jediný. Myslím si, že hodně lidí používá Twitter jako nějaký primární zdroj příjmu. Jako Ondra Hartmann třeba. Ale já si myslím, že Twitter není zase tak jako platforma z těch sociálních sítí, která by ještě byla nějak monetizovaná. Nejsou tam podle mě reklamy moc. Reklamy tam jsou, ale není to úplně zase tak... Není ještě tolik. No. Jako když si mám třeba na Facebook, Instagram. No. Jo, tak... Ale pozor, teď určitě se zaregistrovali na Twitteru, jak nahackoval někdo účty, byl to Elon Musk, Jeff Bezos, Jo, to jsem viděl. No v podstatě ty, o kterých se tady furt bavíme. A napsali tam v podstatě, že mají poslat $1,000, ne, $1,000 na bitcoiny a že pošle dvojnásobek, jakože it's time to give back. No a samozřejmě se na to nikdo nechytal, jo, a mimochodem akcie Twitteru propadly asi o 12% v tu dobu. Jo, teď jí čekají výsledky snad, myslím, příští týden, takže... A Twitter nemá moc dobré výsledky, ne? Není to jako oslnivý, no. Jako, jak si řekl sám, tak oni tam nemají moc těch reklam ani. A tak třeba na to ještě přijde čas. Já si myslím, že tady to ještě třeba, nevím, jak jako v Evropě obecně, myslím, že v Česku to za stolik rozšířené není. Když se podíváme, v Americe tam tweetuje každý. Jo. No oni měli i takovou trochu nějaký úsek, kdy v podstatě to vypadalo, že půjdou do toho úpadku, ale nakonec oni se udrželi si ty svoje nějaký uživatele. A je to taková platforma, která je úplně jiná, než je Facebook, než je Instagram a než cokoliv jiného. Je fajn, že si tam vlastně můžeš personifikovat ten obsah, že to není jak Facebook, že ti to řadí sám, jo, doporučuje ti, že se tam fakt... Jo, a je fakt chronologicky to tam, se to tam sype a je to... Já třeba používám tady ten tuhle appku, jo, že mám TweetDeck. Tady mám home, jo, kde mám prostě jednotlivý sloupce, tady mám home, kde mám vlastně ten svůj feed, jo, těch, co mám nalajkovaný, tady mám Trumpa, tam jsou vždycky nějaký poslední tweety a tady mám dvě na vyhledávání, jo. Třeba tady mám DAX, D30 a podle hashtagu mi to tady dává zprávy, jo. A tady mám jako zprávy a ještě jeden na vyhledávání, se dá jako přesouvat, libo volně si to můžete tam pootvírat, jo, To je hodně šikovný, no, to používat taky, no. Jo, a když máš víc monitoru, tak to prostě si prostě někam upneš, jo, vidíš, že se něco děje, mrkneš nahoru, jenom zvedneš hlavu a vidíš, co se děje, jo, to je tak boží. Jo, a když vám třeba vystřelí ropa, tak se podíváte na Twitter, zjistíte, že Trump napsal něco, tak většinou to nejsou úplně jako nějaký tweety založený na pravdě, takže trošičku se ten sentiment odpoří. Takže vždycky počkáte, ale... než to někdo vyvrátí a na pullbacky. Jo. Jo. OK, panové. To jsme neradili, to jenom jako... To jsme neradili. Nicméně máme za sebou hodinku, otázky jsme zodpověděli všechny, to znamená, že já bych dnešní témata uzavřel. Dovolte mě pozvat vás na čtvrteční webinář, který mám s panem Petrem Frischem, což je odborník na danění výnosu z cenných papírů. Je to vlastně dlouholetý daňový odborník, dostal několik ocenění daňař roku, pracoval v několika firmách, nyní vlastně vede vlastní firmu
a budeme se tady spolu bavit o tom, jak vlastně danit zisky z tradingu, což je podle mě velice zajímavé téma, na které se mi zbíhají dotazy každou chvíli. Jo. Nevím, jestli je to tím, že tolik lidí má co danit, ale kdyby to tak bylo, tak určitě tím budu potěšen a budu určitě fandit našim klientům. Takže přijďte se podívat, podle mě je to něco unikátního, co jen tak někde neuvidíte, těch témat nebo těch webinářů či seminářů na daňovou tematiku je nejen v Česku, ale i na ostatních trzích, které máme, je hodně málo. A my jsme tady, abychom klientům dávali to, co chtějí. Takže ve čtvrtek, Patrik se ptá, v kolik hodin, tak bude to ve čtvrtek v 18 hodin. Já se ještě mrknu tady s dovolením na náš web, jestli tam máme tu pozvánku někde. Tak když se koukneme na webináře, tak pro trading webináře, k nadcházející webináře, tady to vidíte, jo. Dnes jsme na aktuálních příležitostích, zítra Štěpán má... Abyste měli co danit, tak se podívejte na Štěpána. A ve čtvrtek to můžete zjistit, jak to danit. A ve čtvrtek přesně tak v 18 hodin budeme tam vysílat, počítám, že to bude webinář na půl hoďky, hoďku prezentace, potom budeme zodpovídat všechny dotazy, co nám přijdou, tak jako je u nás zvykem a jak to máme tady v Purple Trading rádi. Ale možná, Štěpáne, ještě řekni, co ten tvůj zítřejší webinář, o čem to bude? Ty jsi něco připravil? Takhle, je to spíš taková rekapitulace pro lidi, co už zaregistrovali, že vlastně máme nějakou letní kampaň, kde vlastně já představuji nějakou letní strategii, která je v podstatě stojí na tom, aby to bylo jednoduché, aby se to dalo použít, aby se to dalo potenciálně taky obchodovat odkudkoliv, že tam nastavíte nějaký alerty a tak podobně. No a já budu v podstatě zítra představovat nějaký výsledky, kterých se tam dalo dosáhnout. Dokonce jsem tam něco zobchodoval, dával jsem to do těch vlastně v ranním videu dneska ráno. Dneska ráno jsem to tam ukazoval. Já jsem se díval. Dneska ráno. Tak vidíte, že mám nějakou srovnost. A zítra to bude vlastně rekapitulace a se podělím o to, jak ty trhy analyzuju, jak vlastně k tomu přistupuju, dám tam trochu nějaký svůj pohled na to, jak třeba ty obchody řídím, nebo jak jsem řídil ty obchody, které jsem tam udělal, takže já ukážu mé obchody, které jsem zobchodoval na tom živém účtu, takže můžete se přijít podívat, pokud vás to zajímá, zítra v 18 hodin, což je pro mě překvapení, myslel jsem, že to je v 5, ale v 6. OK, takže rád vás uvidím. Super. Ještě nám tady přišel odkaz od Jiřího na popis zkušenosti s letištěm jedné podnikatelky. Pokud vás zajímá, rozklikněte, přečtěte. My už vás v tom rozhodnutí necháme samotné. Pro dnešek se s vámi rozloučíme, přejeme příjemný večer a hodně úspěchů v tradingu. Krásný večer všem. Naslyšenou. We'll be right back.